Ahoj děti, jsme na straně 58 a budeme pokračovat ve třetím cvičení. Pojďme si společně přečíst zadání. Prohlédni si znázorněné příklady, škrtni očítané kuličky a příklady vypočítej. Tak 93 minus 10 je první, co je zde znázorněno. Čím si pomůžeme? Jednoduše uvědoměním, že odčítám celé desítky, desítky od desítek. Takže 93 minus 10, celá desítka. A teďka mě zůstalo 80, o tu jednu desítku méně, ale ty tři tady ještě jsou. Takže 93 minus 10 rovná se 83. Dál. Co tady máme v dalším příkladu? 93 minus 20. Takže stejné číslo. 93. 93. Ale minus jedna desítka. Druhá, druhá desítka. Tak. Takže 70. Číslo o dvě desítky menší. Ale ty tři tady znova zůstaly. 73. No a 93 minus 4. 40, takže 93 minus 10, 20, 30, 40, 53. 53. Kontrola. Výborně. Máme to správně. No a podobně jako u sčítání, u přičítání celých desítek, vám ještě ukážu na penězích, jaký je rozdíl, když odčítáme Jednotky A odčítáme desítky. Takže já si vezmu příklad 43 minus 2 a porovnám s příkladem 43 minus 20. Znázorním na penězích 40, 4 desítky, 20, 30. 43, 3 jednotky. Tak, 3 jednotky. 43 a teďka minus 2 čili minus dvě jednotky. Co mě zbylo? Stejný počet desítek, 40, ale o dvě méně jednotek, takže výsledek 41. Pozor, když odčítám desítky, dvě desítky, ubírám jednu desetikorunu, korunu, druhou desetí Co mi zůstalo? Už mám jenom dvě desítky, ale jednotky mi zůstaly všechny, takže 23. Takže abyste dobře počítali i odčítání, vždy si uvědomte, jestli odčítáte jednotky nebo desítky.